Tak já jsem byla pozvaná několikrát a vždycky jsem to odmítla, ale pak jsem si říkala, no tak proč ne, tak to zkusím. Tak já na takovýhle show moc nejsem a tak jsem byla jako zaměstnaná, tak prostě jsem to odmítla jak kdy. No. No, tak já mám dojem, že se bude ptát samozřejmě na balet asi, možná i na moje focení a pravděpodobně nějaké překvapení. Nebojím, proč ne, tak je to zábava, ne? Tak jestli jsem klidná nebo nervózní, to vám neřeknu. Cítíte se dobře? Cítím se výborně.